Fotbalové trápení brněnských Bobíků pokračovalo i ve Zlíně v zápase proti Teplicím, což potvrdila i tato malá domů Křivánka. Severočeši svoji hru postavili na spolehlivé obraně a rychlých protiútocích, ale koncovka jejich silnou zbraní nebyla. Po šanci Fouska mohli totiž hosté skorovat ještě jednou, jenže Diveckému pokazila radost Přibyl. A protože ani brněnský Siegl gól nedal, skončilo utkání bezbrankovou remízou.